takhle po čase návrat do branky. Co chybilo k tomu, aby ten návrat byl vítězný a úspěšný, abyste mohli být spokojení? Všechno. Bylo hrozně, co jsme dneska předvedli. Od prvního hráče posledním konče. Prostě tohle to podle mě není výkon hodný extralize a musíme se nad tím zamyslet. Fakt to bylo špatný dneska. Čím si to vysvětluješ, nebo dá se říct, čím to bylo? Nevím, nevím, si to vysvětlit, samozřejmě. Když jsme to věděli, tak se tady o tom spolu nebavíme teď, no, takže samozřejmě. Máme teď ještě jeden zápas, pak je pauza nějaká, takže na to musíme samozřejmě zapracovat, protože takhle to asi dále. Hradec si dal kuriózní gol, vlastní gol ve výhodě. Mohlo vás to nějakým způsobem nakopnout? Těžko říct, no, to druhou třetinu si myslím, že jsme hráli nějak nejlíp asi, no, na první byla hrozná. Třetí už jsme asi tomu moc nevěřili, že to může nějak utočit. No, možná nás mohl nakopnout, když jsme třeba dali a nejen tři, ale dostali jsme na branku a s takovýmhle týmem je to pak těžký otáčet. Tu vidíš to tady na hráče. Samozřejmě to dopadlo, jak to dopadlo. V neděli Kometa Brno máte za sebou 4 prohry v řadě. S čím do toho půjdete, nebo jak do toho jdete? No, tak jak do toho můžeme jít, no, musíme začít od malých štěstí, že? Protože nemůžeme tam dělat takový, jak si tam děláme, že? My jsme tam třikrát za prvních 10 minut rozdali puk soupeři před bránou a tak dále. Samozřejmě, tak to se zápasy vyhrávat nedají a jedno, jestli je to Kometa Hradec, nebo tam, jak říká náš trenér, nějaká ta Ostravice, nebo co to je.